Ahoj lidi, zdravím vás opět já, moje jméno je Gonky a vítám vás u 20. dílu naší série Let's Play. Dneska mám v plánu už se teda konečně podívat na tu Animal Farmu a na to, jak ji zautomatizovat, ale ještě než začneme, tak se podíváme, že jste mi psali o nějakých diamantech a teď přemýšlím, kde byly. Gonky, těsně předtím, než sjedeš ze svého railu, tak po levé straně máš diamanty. Kopej mírně dolů. Takže asi tady. Já jsem si měl asi nejdřív najít před natáčením, ale neudělal jsem to, taky zkusíme najít. Hele, tady je iron, ten se taky hodí. Tady je štěrk. Mírně dolů, to už je dost. Mírně dolů, tady to ne. Ještě jo. Já nevím, mně to přijde dost hluboký, ale další iron. Iron, ten, no, toho mana mám moc, no, jako mám asi 400 taky, ale jelikož chceme dělat tu farmu s kolejí, tak to hodně není. A jelikož tady vážně nic nevidím. Takže vy jste se ze mě dělali určitě srandu, že jo? Tady vůbec žádný diamanty ve skutečnosti nejsou. No, tak počkejte, já vám dám. No nic, takže tady diamanty asi nenajdem. Ale tady ještě jedny byly. To byly podle souřadnic a to bylo prej někde hodně, hodně daleko tady. Tak to jsem zvědav. Když to kopu pomalu, tenhle rozbiju už a bude. Ale diamant a redstone, výborně. I když ten redstone už ani nemusím těžit, protože toho mám tolik, že ho snad do konce života nevypotřebuju. Jsem zvědavý, kolik tady toho diamantu je. Aha, on je tu jenom jeden. Jo, dva. Dva, stále dva. Ale další dva. Tak jo. 4 diamanty. 4. 2. To je 6. Spadni. 1. A 3. Výborně, takže děkuju komentujícímu. Tohle pak zaházím za kamerou. Tak. A to by mělo být asi všechno. Myslím si, že nic víc jste mi nepsali, když... Pak jste mi psali ještě jednou a to byla asi taky nějaká legrace, protože tam jsem to celý rozkopal. Hele, tam něco skáče. Já mám slime na houbofarmě. Sičák. No. Takže. Tady ještě nahoře jste říkali, že když půjdu tady byl ten čtěrk, já jsem tady celý rozkopal, jak vidíte, a žádný diamant prostě nemám, takže... Přestaňte ze mě dělat legraci, není to vtipný. Já jsem tady chudák kopal a žádný diamant, jako jo. Tak jo. Já tohle vám chci ukázat. Urovnal jsem si čestu a vyrobil jsem si diamantový brnění, jak jste říkali. A potom jsem tady měl dvě helmy, tak jsem k tomu udělal iron brnění, abych tady ta česta hezky vypadala. Tady mám leather brnění s wooden swordem a s wooden pickaxe. Samozřejmě třikrát iron, to samý, meče a krumpáče, gold, to samý, meč a krumpáč a zlato, diamantová helma, diamantová česta, diamantový legy, diamantový nohy, diamantový sword a diamantový krumpáč. Výtečně. A já už to nemám kam dát, ach jo, úplně plný to tu mám už. Dokonce tady mám 63 ironů, tady maso, tady další 24 ironů, 53 ironů. A už to vážně nemám kam dávat, takže to mám takhle po pecích rozházený. Další věc, co jsem udělal, tak to byla tady ta farma, teda farma, kecám. Tady ten design té podlahy, nakonec jsem to udělal takhle. A tady mi to ještě teda trošku chybí, ale jinak už je to prakticky hotový. Tady jsem si chtěl přidělat farmu, pak jsem si to rozmyslel, protože mě to nebaví. Samozřejmě tady to někdy musíme dodělat, tyhle ty ovečky. Akorát jsem trošku tady farmil tu vlnu, nebo farmil, dvakrát jsem je ostříhal, no. A tady to mám připravenou. Ty, prosím tě, jak ses tam dostal? U.
No, tam on se spanul asi tamhle. Dobrý. Jo, aha, já tu nemám cestu nahoru. Tak jo. Takže to je tak. Ale prasata, ty bychom mohli rozmnožit. Množte se. Udělej dítě. No, výborně. Tak. Máme další. Ty prasátka musíme rozmnožit, protože od té doby, co jsem je sklidil, tak jsem to neupravoval. Jo. Tohle už můžu vlastně sebrat. Dobře. Takže tady jsem si udělal takový triček. A jo. To sklidíme. Jaj. Kolik? Ještě tolik, jo. To teď je strašně pomalu. To by mělo být všechno. Tak, tohle uklidíme sem, zasadím to zase za kamerou, nic záživného. Dost na tom, že to tady sklízím, to už je taky dost nudný. Tak a zase je to tady normální, nemusím se bát, že někam zapadnu. Jo, dal jsem na ten design, jak jsme se bavili, tak jsem dal na ten design meloun a dýně a k tomu jsem přidal takovýhle bílý vlny. Docela se mi to líbí, docela líbí se mi to dost, takže děkuju vám za návrhy. Tak. Jo, na stromy se koukneme a půjdeme už na tu zvířecí farmu. Nejdřív to budeme muset otestovat, jestli vůbec ty zvířata do toho sednou. Abych řekl pravdu, nikdy jsem nikoho nepřevážel s tím. No jakože ve vlaku, jak to říct jinak. Takže nevím, nikdy jsem nepřevážel nikoho ve vlaku, takže budu potřebovat otestovat, jak tam ty zvířata nasedají a tak. A hned se do tady to ráme, takže svememe kolejnice. Já jsem nejdřív přemýšlel, že bychom udělali Blaze farmu, ale to budeme dělat úplně stejným způsobem. Jau, umři. Budeme to dělat úplně stejným způsobem, jako budeme dělat tu farmu na zvířata. Takže si to nejdřív otestuju na nečisto v podstatě, kde mi nehrozí žádný nebezpečí, a to sice u zvířat, než abych lez do pekla a tam mě všichni hned zabili. Tak za to, že to neumím a budu to tam testovat. Takže jo. Vlak budeme potřebovat. Vlak, tady. Tak prozatím ty kolejnice snad budou stačit. Protože počítám s tím, že dneska to nedostavíme. Dneska si spíš řekneme a ukážeme, jak by to mělo vypadat, kde to všude bude a jak. Jak to bude vůbec tak nějak celkově. Takže uděláme si tady takový okruh. Ježiš, já blbnu zas. A jestli se nám do toho někdo chytí schválně. Běž pryč, prase. Tak, redstone torče si uděláme. Tak, výborně. Prase pojede. To je dobře. Tak, už je tu i malý prasátko tam jezdí. Tak jo, tohle funguje, takže já to tu. Běž, kšá, nechte je jezdit. A akorát musím zjistit, jak je z toho donutit vystoupit. Když mu dám damage, vystoupí? Nevystoupí. Tak. Tak. Takže já to tu rozbiju, trošku se připravím a budu zpátky. OK, jsem zpátky. Tak, mám tu takový jeden hodně malý prototyp, takže tohle tu pak vůbec nebude, tady bude nějaký obvod, kudy se budou vracet a pojedu sem, ale
Prasátka, co nastoupí, přijedou sem, tady bude piston, ten bude vystrčený, takže oni nebudou moc projet dál, to samý bude tady a tady. A vždycky tam bude zaseklý prase a to tím způsobem, že... Počkejte, takhle. Takže tady bude ten piston, představte si, že to je vysunutý pistonem, ten cobblestone, a tady bude prase. A když v tom jste, tak nemůžete jít dál. Samozřejmě tam v té hlavní místnosti, tam bude páčka, která všechny ty pistony zasune, tudíž, když na ní kliknu, tak se odsune tenhle piston, i tenhle piston, a všichni ty prasata popojedou. To prase takhle přijede, pojede sem, takhle sem dojede, a tady to už to samozřejmě nebude, protože ten odjede zase dopředu. A vlastně pokaždý, když na to tlačítko zmáčknu, tak vždycky popojedou o jeden a bude se to furt točit dokola. Bude tu ještě jedna cesta, ta bude pro druhou, pro druhý prase, tak aby tvořili pár samozřejmě. Ale tady je to. A teď se nějak musíme dostat do té hlavní místnosti, takže já vás ještě na chviličku vypnu, takže abyste, tady to jsem natáčel jenom, abyste tak nějak viděli pokrok, že to tady fakt nějak dělám a chtěl bych je vozit sem, někam sem, takhle, tady z toho bych udělal tu místnost, sem by takhle přijel jedno, druhý roznožil bych je a zase by odjeli a možná bych to mohl udělat opatrovejš ještě. Nic, zatím to uděláme takhle. Takže sem přijedou, tady je rozmnožím a pak odjedu zase zpátky. Tady bude nějaký ten ovládací mechanismus, který to bude všechno ovládat. A ještě si s tím pohraju. Přišel mi zároveň jeden koment, kde už teda vlastně jsem se o něm zmiňoval, ale že on už to vytvořil. Koukal jsem na to, ale zároveň jsem taky říkal, že jsem přesně nekoukal, jak je to zapojený a jak to je, jelikož si na to chci přijít sám. A jediný, co vím, takže to funguje přes raily. Takže jo, já na chviličku vás zase vypnu a dodělám to a uvidíme se za chvilinku. Čau. Dobře, zase jsem tu jenom na moment, ale takhle to bude vypadat, takže tady bude ubikace, jak to říct. To místo, kde prostě se budou uschovávat ty prasata, tak jedno bude tady, tady, takže tu máte jeden pár na tady z těch červených, druhý pár na tady z těch a třetí pár tady. A já zase vás na chviličku vypnu, teď udělám ty pistony, pokusím se to protáhnout až do té místnosti, kde je budu sbírat. Ještě teda přesně nevím jak, protože tady to bude tak kapičku složitější, už jenom z toho důvodu, že tady mám hlavní cestu do té farmy, takže to by se asi potom muselo nějak změnit, ale nějak si tady s tím pohraju a za chvilku jsem tu. OK, máme první cestu, takže tady je ta sběrací místnost, jak jsem říkal. Tady je teda hlavní báze, tady akorát pak přiběhnu a budu je rozmnožovat. Tady vede první rail pro první prasátko. A tu cestu na tu skeleton farmu, tu potom ještě nějak doděláme. Každopádně teď potřebujeme udělat ještě tuhle cestu a já ji udělám rovnou vedle toho, ono si snad nic by nemělo stát. Měli by okolo sebe být schopný projet a to vlastně můžeme hned vyzkoušet. No, vyzkoušíme to potom, já věřím v to, že to bude úplně v pohodě. Takže tohle ještě odkopu a zase za chvilku jsem tu. OK lidi, jsem tady a konečně máme něco, co trošku funguje, tady to tu samozřejmě nebude, to je tu jenom, abych vám předvedl, jak to funguje. Takže funguje to asi takto. Prasata přijedou, nebudou tady samozřejmě zastavený, přijedou sem, tady takhle spadnou dolů, tady není žádný rail, tudíž se tam zaseknou, tady to bude vlastně ten zásobník na prasata, tady je druhý, zatím mám jenom dva, jenom abych předvedl, jak to funguje. Takže vy přijede prase, zapadne sem, samozřejmě to prase aktivujete tak, že tamhle vzadu ho aktivujete v té místnosti, kam oni budou jezdit. Zapadne sem, tady bude samozřejmě, bude i tamhle, tou páčkou nebo tlačítkem tam nahoře, co bude, tak aktivujete tenhle piston, i tenhle piston,
ten samozřejmě, když ho aktivujete, tak se takhle vysune. Tady ten rail se zapojí do těch ostatních railů, tudíž je z toho dráha, tady pod tím je prase. Ten rail se pod něj zasune a to prase je vystřeleno touhle rychlostí. Proč je tady ta redstone torčka? To je tedy z toho důvodu, že když sem přisunete ten rail, tak ten rail musí být nabitý natolik, aby to prase stihlo odjet. To tlačítko má nějakou prodlevu, podle jaký je aktivní, když na to tlačítko bude asi nejlepší, protože to jenom aktivujete a v tu chvíli, kdy to prase odejde, se to zase zatáhne. V tu samou chvíli vyjede i tohle prase a to dojede do tohohle zásobníku. Tam to první prase, to nahoře nakrmíte, pak to bude zpětný systém railů, které zase doveze zpátky do těchto zásobníků. A aby jsme si předvedli, jak to funguje v praxi, tak vám to hned ukážu. No a sem dám akorát ten páčku, aby nám to šlo líp. Výborně. Takže představte si, že to prase přijede, že nebudu ho muset strkat takhle samozřejmě. Věš? V té rychlosti tam zapadne, to se nemusíte bát. Takhle zapadne, jediný co potom tady bude zapadlý, jediný co udělám, takže v tamtý nahoře v té separovací místnosti, kam oni budou jezdit, v té rozmnožovací místnosti, tak aktivní tlačítko, prase vyjede, zapadne sem. V této fázi, když už se dostane až sem, tak v této fázi už je to řešení jednodušejc a to sice tak, že potom už jede rovnou až do té místnosti, která ještě teda není hotová, takže zase zapnete páčku, přehodí se rail a jede až nahoru. Půjdem za ním. Tak a je tady. A tady já je budu rozmnožovat. A tady se to ještě musí dořešit, ještě jsem to netestoval. Každopádně ten základní nápad už běž, máme. Tak jo. Takže takhle funguje separovací místnost a samozřejmě zase to druhý prase. No, odejď zpátky, běž. Nechci tě tu. A to samý můžete, ukážu ještě jednou s tímhle prasetem. Zase přijede, jak vidíte, zapadne, aktivuje se piston a prase to vystřelí do dalšího. To samý, aktivujete piston, vysune rail, prase odjede a jede zase nahoru. Bude to samozřejmě, potřebujete dvě prasata, proto je tady ten druhý rail, tady to ještě není vůbec hotový, bude to zrcadlově udělaný úplně stejně. Já jenom doufám, že se mi to sem vejde, protože hned tady je farma, ale myslím, že by neměl být problém. Takže tak toto bude fungovat a tímhle bych pro dnešek skončil, protože je toho ještě hodně co dělat a hodně testování. Počkej, kam jedeš? Proč ses vrátil? Jo, on tě odstrčil. Takže to prase tady prostě teď bude jezdit tam a zpátky, ale už zase jede. Zase ho odstrčí. No, jedeš pomalu, viď? No, musím to samozřejmě udělat teda ještě na té druhé straně. A potom všechno tak nějak zkombinovat, aby to fungovalo tak, jak má. A potom hlavně nejdůležitější část, kam budou padat ty malý, ty prasátka. Jehňata, ne prasata. Takže tady počítám, že bude nějaký spát dolů, tam bude voda, to prase, že by se zachytilo o tu vodu a tady ten prasák v tom vlaku by se dospat až na nějakou kolej, která by vedla až tam dozadu. Zase zpátky do toho zásobníku. Takže jo, tady bych to pro dnešek nechal, protože už to mám vážně plný zuby, jsem to fakt dělal dlouho. Našel jsem potom, když jsem tady to řešil, tak jsem našel na internetu jednoho týpka, odkaz na jeho channel dám do popisku videa. Ten to teda vzal od .com77, to je, jak jsem říkal, to je ten borec, který mi zkazil moje plány, že udělám automatickou farmu, když jsem potom zjistil, že on už jí má hotovou. A on to o něj kopíroval, a jelikož se mi to nechce vysvětlovat úplně do podrobna, tak tam to máte udělaný v češtině. Takže pokud na to nezapomenu, tak to tam bude. A teďkon, o čem jsem chtěl ještě mluvit, tak to je ten design díl. Jelikož jsem říkal, že teda žádný nakonec nebude, že to budu dělat vždycky na konci epizody podle toho, kolik nám zbyde času, tak já bych se došel podívat, kolik máme času a ještě
aby jsme se na to koukli. A nebo víte co, vykašlem se na to a půjdeme dělat ještě farmu na zvířátka, protože já už to chci mít funkční. Aspoň si vám ukážu, jak to bude zapojený potom. Takže, chtěl bych sem aspoň ještě jeden zásobník. Vyjede. Takže tady bychom ho mohli udělat. Takže tady pojede nahoru. Tak, tady bude spát dolů. Hop. Tohle se teda nemá už kam šoupnout, ale. Tady bude ten piston. Ono už by to vlastně mohlo být tady, ono se to prase trošku zraní, ale to vůbec není nic závažného. Takže sem dáme kole. Já musím šetřit s těma power trailama, protože už jich moc nemám. Takhle. Tak, tady dáme redstone torch. A tady bude ten piston. Máme ještě pistony? Máme pistony, výborně. Takže piston je takhle, tady je power trail a ve chvíli, kdy ho vysunu tady, potom takhle, tak už je aktivní, jak vidíte. Takže výborně, to máme. Já se nejsem jistý, jestli vidíte, takže to tu osvítím. Tak a tady je to jinak úplně stejný, jako už jste viděli předtím. Tady ten blok je tady z toho důvodu, protože oni když jedou a jsou v té rychlosti, tak často a rádi dělají to, že oni to přelítnou a jedou dál, což v žádném případě není dobře, že jo. To asi všichni tušíme, že my je potřebujeme mít v tom zásobníku a nepotřebujeme, aby běhali někde kolem, nebo tam přijeli třeba dva, to by nebylo vůbec dobrý. Takže tak. Tak, teď to samý na druhé straně. Mám přesně tři pistony. Takže úplně stejně to uděláme. Takhle. Tady potom, tady to, co je na té farmě prasa, tak tady to celý zmizí. To jsem měl jenom proto, abych to vyzkoušel, jestli vůbec do toho vlaku nasednou. Tohle potom tady vůbec nebude, tohle bude zazděný a tady vzadu někde bude ten systém, který je bude vodit zpátky. Takže to jenom, abyste věděli. Tohle tu vůbec nemusí být. Tak, to zahážem kamením. Takže oni přijedou zase sem. Takhle sem nahoru. Tady bude jeden blok dolů. A já už vím, kam dát potom tu torč, aby byla. Aby jsme za A ušetřili a za B, aby to nedělalo nepříjemnosti. Takže bude tady. Tady bude zase piston. Počkat. Jeden, dva. Jo, a vidíte, tady je ten problém, čeho jsem se bál, že to prostě bude vyčnívat do té farmy. To ještě potom nějak zamaskuju samozřejmě, ale prozatím, abych vám ukázal, jak přesně to bude, tak to úplně bohatě stačí. Takže se vysune. Takhle. Takhle. Tak, když to zandám, funguje. Výborně. Takže zase ten samý princip, sem dám akorát ještě blok, aby nepřelítli. A vyskoč. To samý, zase torčku dáme doprostřed. A spadne sem prase, budou tady dvě prasata schovaný, já to tam ze zhora aktivuju páčkou nebo tlačítkem, oba vyjedou. A jedou dopředu, samozřejmě, potom až to bude na redstone, tak zmáčkne jedno tlačítko a bude to hotový, což jsem rád, protože tady s to mačkání mě upřímně řečeno dost vadí. Tak, to je první sběrací místo, tady bude druhý, takže úplně zase to samý. Chci to mít stejně, aby to trošku vypadalo. Tak. Zase spadne do trošku níž. Co je to tady? Jo, nic. Takhle. Ještě tenhle bude dole, tenhle vejš, tak. Počkej, proč to takhle dělám složitě, když stačí jenom, aby spadnul o tolikle? Opět tady bude piston.
ten sem zase musíme přestavět. Tak. A prasátko pokračuje v cestě. Tohle je tady z jakého důvodu? To stačí, aby bylo tady. Takto. A opět, abyste věřili, že to funguje, tak sem dám redstone torch. Vidíte, vysune se, opět je aktivní. Tak. A poslední sběrací místo, to je tady. Tady bude zase piston. Tak. Výborně. Vidíte, zase funguje. Tak, ještě sem dáme blok. Tady bude blok. A, tady by mohl být problém, pozor, pozor. Tady by mohl být problém. Tohle bude muset být o jedno dál. Tohle budeme ještě dolů. Teď by to mělo být souměrný. Jo. Výborně, tady další. Zase redstone torch bude tady. A teď už je to dobře. Tady to je tady taky zbytečný. Je jich tam zbytečně moc. Tak. Takhle máme jistotu, že přijedou ty prasata za stejnou dobu. Samozřejmě, že tohle tady bude díl, protože to má značně zkrácený, ale zase tamhle na té druhé straně to má dál, takže ve finále tam budou úplně prakticky stejně. Ve stejnou dobu. A nelagují. Budou tam úplně ve stejnou dobu. Tak. Co dál? Tohle je ono a teďkon přiděláme ještě jeden zásobník teda. Ten zatím nebude aktivní, protože sem pak potom musíme dostat nějak všechny ty prasata. No, ten zásobník už bude moc být tady. No, to jsem nechtěl. Takže zase. Prasátko přijede. Sem nahoru. Tady spadne o blok níž. Tady bude piston. Ono je to přesně na hraně, ale já už pistony nemám, tak si to tu jenom předkopu. Tady je co zase? Tak, a tady bude teda ten nesmysl na piston a oni zase budou pokračovat v cestě. Výborně. Tady to pak akorát napojím na sebe, až to bude hotový. Takže teď už bychom všichni měli vědět, jak funguje tady ten v podstatě, jak to nazvat? Sběrací místo, prostě sběrací místo na ty prasata, kde vlastně oni se budou uchovávat. Mám to tady na 4 dvojice zatím, tady bude vždycky jedna dvojice, druhá dvojice, třetí dvojice a tam, co jsme teď postavili naposled, tak tam bude čtvrtá dvojice, takže se nemusíme vůbec bát z toho, že by jsme jich měli málo, ale myslím si, že časem určitě ještě něco přistavíme. Už jenom z toho důvodu, aby to bylo větší a když prostě budeme něco potřebovat, tak aby jsme čekat nemuseli. Tak, a plán je takovej, že no, ono to bude dost daleko potom. Nic, já jsem myslel, že by ty prasata vlastně potom, ty malí vždycky dojeli sem a tady by žili až do té doby, než by dorostli a tam bych je zabil, ale jelikož je to hodně daleko, tak bych to nejradši udělal nějakou místnost tady pod tou místností, kam oni budou jezdit. Třeba tady. Takže, je, kam jsem to zase zapad? Tak, tady třeba někde, já nevím. Třeba tady takhle byla místnost vykopaná a tam by ty prasata byly. Hele, creeper. Co ten tam dělá?
Jak se tam mohl spawnout, když je to všude osvětlený? Občas se mi stále stává to, že se mi tady někde spawny nějaká potvora, protože všude to asi tak excelentně osvícený není, jak jsem si představoval, ale zatím je to fajné, zatím neumírám a tady v tom okolí nejblíž, tady těm iniciálům LP se vůbec nepohybujou. Tady potom udělám nějakou skleněnou podlahu, kudy budu chodit sem dolů, nějaké hezký schůdky dokola a nakonec to bude ještě design díl. Takže takto. Tohle bude muset být zatažený, je zatažený, je zatažený, je zatažený. Tohle to vůbec nemá být. Tam potom ještě nějak budu muset dát redstone signál, takže tam to budu muset ještě celý nějak takov provizorně upravit. Ale já si s tím pohraju a nakonec to třeba bude ještě hezky vypadat. Takže jo, tohle už je určitě pro dnešní díl všechno. Já se kouknu, kolik máme nahráno a jestli nám ještě teďkon zbyl nějaký čas, tak se koukneme na ten nějaký design něčeho. Dobře, jsem zpátky a bohužel, už jsme zase přes 30 minut, takže pro dnešek to určitě ukončím a v dalším díle se teda kouknem tomuhle zase na kloub a už se nemůžu dočkat, protože tak nějak se na to těším, celkově jsem to v podstatě dělal a přemýšlel a vymýšlel to sám, i když jsem teda viděl, jak to funguje u toho týpka a u dotkoma, ale nic jsem od nich nevokopíroval, všechno jsem dělal sám a kouknu se k ním na channel, co jsem udělal špatně, až to dostavím, jelikož to tak prostě chci mít. Chci si to udělat prostě sám, zkrátka dobře, chci, abych to měl z vlastní hlavy a viděl, kde mám ještě mouchy a kde bych potřeboval ještě dopilovávat ten redstone a celkově tak nějak to zapojení. Takže nic jsem neviděl, akorát říkám, přišla mi zpráva o týmí faninky, že tohle právě u něj našla, tak mi poslala odkaz na jeho channel. Já jsem se tam kouknul, viděl jsem prakticky úplně to samé, co u dotcoma, ale nic jsem nevokopíroval. Všechno bylo z mojí hlavy zatím. Jenom jsem se podíval, jak to prostě vypadá a to zapojení a všechno ty pistony, to tam vůbec nemám od něj nebo od někoho, to jsem prostě vymýšlel poctivě já sám. Konečně jsem dopotřeboval první stak očí, takže si vezmu další stak, ať zmizej trošku. A pro dnešek už to bude opravdu všechno. Doufám, že dneska se konečně nezapomenu zmínit o Facebooku. Už ho mám asi 6. díl, ale zatím jsem vám o něm ještě neřekl. A tímto vás tam zvu na www.facebook.com/gonkylp. Najdete tam nejnovější aktuality, povídám si tam s váma, snažím se tam všem odpovědět, tam to není ještě tak horký, dá se tam s váma normálně čistě bavit. Tady na tom YouTube je to fakt docela hard, protože když mi přijde za den třeba 60, 70, 80 zpráv, tak je to v pohodě, ale minule po dílu myslím, že ve Strongholdu, nebo ještě ten předtím, jak byl díl, tak mi přišlo asi 360 zpráv soukromých a to bylo fakt neúnosný, navíc ještě komentáře, určitě jsem neodpověděl na všechny, za to se vám omlouvám, možná se k tomu někdy dostanu, ale poslední dobou to začíná být opravdu těžký, tak nějak odpovědět všem a snažit se vyhovět vám všem. Takže jo, pro dnešek je to určitě všechno, nezapomeňte navštívit náš Facebook www.facebook.com/gonkylp, nezapomeňte komentovat, odběrovat, lajkovat a věci jako takový, tak jo, těším se na vás u dalšího dílu a Minecraftu, zdar!